Co? Takže uvidíme. Dneska děláme premiéru. Pojedeme to na široko. Tak jsem zvědavej, kolik z vás, milí přátelé, si dneska vykloubí ruku, protože to bude pro některé neschroupnutelné. Jsem sám zvědavej, kolik z vás dnes bude mít námitky, že se mu nechce telefon otáčet. Takže přátelé, dneska je to takový zkušební na široko, protože jsme vedli o tom včera brutální debatu, tak jsem zvědavej, jak moc dneska budete spokojení. Mám tady hned prvních 30 kousků bez jediného komentáře, takže uvidíme. Buď to mi ty komenty tady lítat nebudou, takhle na široko, což je mi divný, anebo tady ještě nikdo nic nepíše, tak přátelé, už zjišťuju, že to bude asi problém, protože to vám nebudu moc odpovídat, to nebudu moc běhat za věcma, které uvidím. No, tak to bude smutné. Vypadá to, že mi tady dneska asi nic běhat nebude. No. Zkusíme, jestli něco z toho tam jde. Nejde. Nejde, nejde. Tak to je blbý, mě tady vůbec neběhají žádné zprávičky. A protože mi neběhají, tak mě ani nikdo z vás nedokáže říct, jestli to je mojí chybou, nebo je to právě tím, že jedu na široko. Přátelé, uvidíme, mně se tady neobjevuje vůbec nic, nevím, čím to je. Takže pokud je to tím, že jedu na široko a proto se mi tady neobjevuje nic, tak to bude blbý. Ahoj. To vám nebudu moc běhat za věcma, které uvidíte. Nebudu se moc ptát na ceny, které byste chtěli vědět. Přemýšlím, co s tím udělat, abych na to přišel. Ale sám na to asi takhle nepřijdu. Přátelé, tak nevím, jestli je to šťastná volba teď. Jestli to nemám teď utnout, zkusit to znova zapnout, jestli se mi tam něco nevypnulo. Protože mě to přijde takový smutný, když nemůžu číst, co mi kdo píše. Můžu případně někam zaběhnout a zeptat se na cenu. Ježiši Maria. No, tak to nevím. Nevidím tady nic, co by mi, tady koukám, vaši diváci, nic. Ne, já tady nic nevidím. Nic, co by mi mělo nějaký... A už je to tady. Přátelé, dobrá věc se podařila. Nevím teda, jak se mi to podařilo, ale vzkaz se mi tady objevil. Tak jenom doufám, že jedu od začátku. Výrobky z betonu, vidíte, už to jede to pěkně. Jo, přátelé, tak teď jsem spokojený. Zdravím do Albrechtic, už se mi to tady objevuje, takže přátelé, neskrývám radost, jsem opravdu teďkom šťastný. Ani nevím, jak se mi to povedlo. Jedeme dneska teda na široko, takže doufám, že budou všichni spokojení. Budu samozřejmě čekat nějaké brutální komenty, tedy, tady taška, tak teď jak se to snažím číst, tak jsem málem povalil tady návštěvníkovi tašku. Jediné, co už je mi teďkom jistý,
telefon dvakrát. Tak je to, že když budu chtít takhle zabrat místo, tak budu muset vám takhle švejkovat. Předtím to ten telefon sebral všecko naraz. Teď vám to budu muset takhle. Bankomat je přímo na trzích, prosím pěkně, Humenné, zdravím do Humenného, zdravím. Doufám, že i vás potěším, mám takový pocit, že i vy jste mi to psal. Takže, přátelé, ještě bankomat se tady někdo ptal, to jsem ořekl. Bankomat máme přímo v místě, hned když projdete, tak za turniketama na pravé straně je bankomat. Upozorňuji, že je to jeden z těch bankomatů, který si bere docela slušný poplatky, takže se vám může stát, že to vaše banka nepodporuje tenhle bankomat a tím pádem si nevyberete. Naopak, když si vyberete, tak za nemalý poplatek. Tak přátelé, konečně to je tak, jak bych asi si představoval. Máme první stovku za sebou. Takže přátelé, procházíme se po bležích trzích v Praze. Vyhýbám se lidem a koktám. Procházíme se po bležích trzích v Praze, v ulici U Elektry 7. Otevřeno naprosto každý víkend. Pro návštěvníky od 6 do 14. Pro prodejce od 4 do 16. Dneska mi to teda budete muset trošku prominout, protože já teď koukám, že mi dělá trošku problém zabírat ty místa, když se soustředím na to, co mám říct, nebo obejít lidi, tak zapomenu s tím trošinku takhle zahejbat, protože opravdu má to obrovskou nevýhodu, tohleto zabírání, že nevidíte. Takhle, když jsem stál a měl jsem telefon na vejšku, viděli jste celé místo, já vám ho teď musím takto ukázat. Takže dnes to bude takové trošinku. Neříkám jako první živák. Tak, přátelé, zdravím na Slovensko, zdravím do Zdětína, zdárec do Ostravy, nebo zdůř, jak to asi vy Ostraváci máte radši. Mám v Ostravě pár spolužáků ze školy. Na mobilu máte jen malé video, tak si telefon otočte na široko, prosím pěkně, jo? Já, když to teď už točím na široko, tak ho musíte mít na široko. Já jsem to včera zkoušel, abych měl 100% jistotu, že nebudu dneska za blázna, že když budu točit na široko, takže budete mít jenom úzký proužek. Takže si v telefonu, většina těch telefonů to má na povolení, že si to tam povolíte, otočení telefonu, tak si to najděte. Otočte si, povolte si otočení a normálně si telefon otočte na ležato a uvidíte to krásně. Vím, že to jde, proto se toho nebojím. Jediné, co si říkám, jak jsou lidi zvyklí držet telefon v ruce, tak držení telefonu naširoko je takové, jak to říct, neběžné, takže se může stát, že někteří z vás budou mít za chvilku dřevěné zápěstí, tak jako já po tomto točení vždycky. Když přijdu do kanceláře, tak musím rozhejbat ruku, protože mi úplně zdřevění. Přišlo mi rozumnější to držet v selfie tyči v levé ruce, líp se mi kouká doleva, i když jdu tím pádem do protivky všem ostatním. Takže přátelé, nevím, jestli jsem to ráno stihl, ale přeju krásnou neděli všem. Dneska nám to tady lítá nahoru dolů. Zřejmě ti, kteří nemají v telefonu povoleno otočení obrazu a pustěj to a zjistěj, že se jim objevil jenom malinkatej rámeček, tak z toho zase vyskočí. Nebojte se, otočte si telefon a doufám, že bude víc těch spokojených, než těch nespokojených. Těch komentářů bylo opravdu čím dál víc, takže mě to prostě dohnalo po 33 videích zkusit to naširoko přímo v živým, protože co si budem vykládat, v tom živém vás tady mám nejvíc nějakých 700, 800 dohromady s těma, co přijdou, odejdou.
ale po 21 hodinách jsem teď koukal přes 25 tisíc zhlédnutí včerejšího videa. A to jsou všechno lidi, kteří když už na to koukají, ty televizi, na počítači, tak pak jsou mrzutí, že tam mají takový ten trapný obdélníček na stojato a zbytek vyplněné rozmazaným pozadím. Jak to dopadlo s dronem? No samozřejmě ho stáhli na zem, že jo? Ještě ho jednou na schvál vypustil, aby mě trošku poškádlil, protože já jsem mu to musel říct, až když jsem dotočil, nechtěl jsem zase prutit během živáku. Ale je to prodejce, který prodává tyhle ty věci. Takže ho jenom předváděl zákazníkům. Samozřejmě si neuvědomil v tu chvíli, že kdyby náhodou spadl, tak dolů padne ne na trávu, na zahradu, ale mezi 20-30 lidí, kteří na něj koukají nahoru. Takže přátelé, pár nějakých svatých obrázků. Já sám jsem zvědavý, až si toto video pustím doma, okolik to bude jiný, koukat už na živáka jako na široko. Těch pár videí, co jsem vám tam točil vždycky jako bonusy, tak to už vlastně teď ani nebude potřeba, protože pokud zůstaneme u tohoto, sám budu rád, že tím potěším podstatně víc lidí. Píšete mi tady, zrovna dnes mi tady psal pán přímo do komentu, video z bufetu, všechny tyhle ty videa, co točím zvlášť, tak ty všechny točím na široko, aby, protože je jasný, že na tohle budou koukat už lidi jenom v televizi nebo na počítači. Ty panenky nemají porcelánové hlavičky, že? Mají? No, nebo keramický, nebo jak se tomu říká, za kolik jsou? Po stovce. Ale to už jsou novější, že jo, to nejsou. Se divím, že... Jo, já vím, že tady právě hned ráno chodí dvě paní a sbírají tyhle ty. A oni se mě občas takhle ptají, jestli tady jsou i panenky. A tak teď vidíte, přátelé, jsou tady. Kdyby dneska někdo chtěl hned vyrazit pro panenku s, jak jsem říkal, keramickou hlavou? Keramickou hlavou. Tak je to na jednoduchým V25. Je to v podstatě skoro na konci sektoru V. Vidíte poslední stožár, zadní bufet. A má tady těch panenek několik. Několik. A pán prodává po stovce jednu. Tyhle větší jsou asi za víc, že jo? Větší jsou za 150, tam tady za 200. Takže větší za 150. Takže pro fajnšmekry. Hezké obrazy. Tak, zdravím pana Škrabálka, krásně, hezkou neděli i na Prahu 13. Na Praze 13 jsem bydlel nějakých pár let. Jestli teda Chodov ještě pořád je Praha 13. Jsem rád, že jsem s tama pryč. Nebylo kde parkovat. Hluk, humbuk, bordel, horko. Takže přátelé, odstěhoval jsem se na vesnici a jsem nadmíru spokojený. Tady vám takhle nakouknu do auta na takovouto, tady píše 1100 W věž. Za kolik je ta věž? 1500. Za 1500, no nekupte to. To je snad na dvě kazety ještě, gramec nahoře. A to má k sobě bedny tyhle? Jo. Tak má to k sobě tyhle ty bedny, dvě bedny. To vypadá hezky. To má CDčko, dvě kazety a gramofon, je to tak? A se znovu zesilovač, jasně, no. Tak za 1500? Za 1500. Takže pokud někoho zaujalo, tady tohle zboží, dneska na jednoduchým V2728, jak říkám před chvíličkou, jsem říkal, jsme na zadním části sektoru V. Je to samotný konec Blešáku. Když už se vám nebude líbit věž, můžete si koupit žirafu. Byla by zapotřeby selfie tyč? Pane Škrabálek, já to mám selfie tyči, mám. Jestli myslíte proč, abych mohl dostat ruku dál, řekněte sám, co vás trápí. Já když jsem to držel v ruce, tak bohužel se mi stávalo, že když jsem překryl displej, tak jsem různě přepínal, vymazával, měnil jsem tam efekty, pamatujete si na Madonku v klobouku. Takže přátelé, proto mám selfie tyč a držím to za ní.
A když držím křečovitě tuhle tyž v ruce 40 minut, tak je pak jasný, že mě bolí zápěstí. Tak, já jsem na samotném konci sektoru V. Tady máme pána s motověcma. Ukazoval jsem vám již několikrát. Přestože nemá rezervaci, jezdí naprosto každou burzu. Přilby od 700, 750, boty za 1500. Tady vidíte krásný krunýřek, pěkně 1300. Já jsem se včera chystal, že si přijdu nakoupit. Zase jsem se nedostal, potřebuju sám nějaký drobnosti. Asi se dneska zaskočím. Tak, jedeme po druhé straně. Není Chodov, to jsou Lužiny. No, jsem bydlel na Chodově a měl jsem za to, že to bylo taky Praha 13. Tak, ale pojďme k Blešáku. Dneska to nějak pomalinku roste, jenom 144. Přátelé, asi se vám za to volali telefony nebo zaspali sousedi. Dneska je to, sice jsem říkal na začátku, že to bude smutný, jestli mi proto spousta lidí uteklo. Je možný, že ten začátek byl trošku jiný. Hlavně chápu, že když si někdo zapne v telefonu dnešní živák a vidí tam jenom malý rámeček, tak ho to vyděsí nebo naštve a vypne to. Takže nebojte se otočit telefon. V některých telefonech to musíte povolit, toto otočení. Bylo mi řečeno, že to nemá každý telefon automaticky. Ano, po 16. hodině už musí být plac prázdný, takže do 16 hodin musí opustit plac. Do 16 hodin, pane. Tak, pane Škrabálek, tak co, už jste na to přišel? Ne, vy se vlastně bavíte se mnou o ty selfie tyči. Já myslím, že vám to taky nefungovalo. Ale vy jste doma, tak vy to určitě drtíte na PC, že jo? Přátelé, na vláčky se mě tady ptali, včera tady měli krásnou soupravičku, je toho tady pár vagónků v krabicích, nový. Ani nevím, jestli jsem se tam stačil zeptat. Pokud narazím, zeptám se, protože vím, že se někdo ptal. Takový to bufík naftový, pěkný. Za co je? Kolik? Za 3000. Za 3000 takový to bufík a tenhle vypadá, že opravdu něco vytopí. A je v něm nafta? Jo. No, kdyby to šlo tady hned vyzkoušet, tak zase to udělá něco jiného. Jo. Dobrá, ještě se zastavím. Třeba natočíme potom do příběhu nějaký kousek videa. Ten bufík opravdu vypadá dobře, za 3000 to je v podstatě zadarmo. Protože jsem koukal na plynové. Ten obraz koně pod stolem. Víte, jsem strašně rád, že se mi podařilo tam vytáhnout ty texty. Protože ano, vidím ho. Hele, ptají se mě tady na ten obraz koně, jestli je to ono tohle. S touhle asi ne. To bude podle mě na nějaký věci, to nebude. Kolik za toho koně tady? On šel na záchod. Přátelé, je mi to líto, ale pán neví, kolega, který patří k tomu obrazu, šel na záchod. No, je to škoda, říkám to vždycky. Měli by aspoň ty cedulky na tom mít napsaný, protože vy se mě pak takto zeptáte, já se k němu vrátím a cenu se stejně nedozvíme. A třeba kdyby to byla dobrá cena, tak paní, která se mě ptala, nebo to byl pán, už nevím, už to je pryč ten vzkaz, tak by třeba sedli do auta a rychle by proto přijeli. Tady ptáte se na přilby, nový máte za 750 vzadu. Tady vidím, kolik za tu přilbu? Za 300 koupíte takovou to starší. Já už jsem vám k tomu svoje řekl, já bych si starou přilbu nekoupil. Tak, už vás je 200. Vy mi to takhle pěkně hlídáte, hezky. Já si přečtu ještě nedlouhý vzkaz, byl. Jste drží, nechal jste tam čekat na blázny. A pak tam malém dostalo jedných lidí. Takže, pane Šamko, ten pán, jak tady píšete, že vás držel a že pak málem dostal od jedných lidí,
To by mě opravdu zajímalo, protože jediný, kdo tam stál, jsem byl já. A já jsem ráno sprdnul drzýho frajera, který si tam bral zábrany, dělal tam zátarasy. A to si myslím, že na mým place není člověk, který by si tohle mohl dovolit. Takže ani showman, který stojí v řadě, ví prd o tom, proč ty auta jezdí dopředu. Tam totiž jezdili auta, které měly předplacený parkovný, proto jezdili přednostně k pokladně. A on čekal jako prodejce v řadě, až na něj přijde řada na pokladně. A přesto drze vyskočil a začal zábranou bránit těm předplaceným parkovačům v průjezdu. Takže asi tolik. To jsem byl já, kdo tam u toho stál. Jestli tam byl ještě někdo další, jo, tak to nevím o tom. Byl jsem to já. A jestli mi to píše ten frajer, který tam ty zábrany dával, tak by mě zajímalo, koho jste viděl, že mi chtěl málem dát přes zubu, jak tady píšete, jo. To bych opravdu si tam na něj šel i počkat. Jestli takovýho blázna jste tam někde viděl. Tak, a přátelé, jak mi tady připomněl pan, pravidla třeba dodržovat, výborně, takže máme za sebou druhou stovku. Přátelé, procházíme se po Bleších trzích v Praze, ulice U Elektry 7, otevřeno naprosto každou sobotu, neděli. Pro návštěvníky otevřeno od 6 do 14. Jo, jasně, no, koho hodně vytopí. No, ono taky se hodí na nějaký mejdlo, když děláte v nějakým starý stodole ve velkým stanu, tak tohle fakt vytopí, ani to nesmrdí, já jsem tady tyhle ty věci taky už měl v provozu a nesmrdí to. Dobře, dokončíme to, takže od 6 do 14 pro návštěvníky, za 20 korun dobrý den, za 20 korun přes turniket, 70 korun osobním vozem parkoviště, parkovné po celý den. A dodávkové vozy to mají za 100 korunku a mají vyčleněný vzadu takový kus, aby se ty dodávky krásně zaparkovaly a neměli potom problém s výjíždění. Pro prodejce otvíráme v pátek v 10 hodin takovýho, já vždycky nevím, jak to říct, on je to takový záchytnej had, my tomu říkáme had. Takže toho otvíráme v 10 hodin v pátek pro ty z vás, kteří se nemohou dočkat a chtějí mít jistotu, že se dostanou, nebo chtějí mít místečko vzadu, že si hned ráno vemou jedno z prvních míst. Takže přátelé, pro tyto lidi je otevřeno už v 10 hodin večer. Samozřejmě občerstvení, bufet a toalety jsou zajištěny. Pokladny se otvírají ve 4 hodin ráno. A jak vždycky říkám, do 4 hodin odpoledne musí prodejci opustit areál, aby pak mohla nastoupit naše skvělá četa, která včera byla trošinku rozvrkočená, protože jsme tady měli trošinku organizační problémy. Někteří z vás to pocítili i na mým komentáři. Zdravím do Cític, jestli to čtu dobře. Tak a jedeme prodejní místa. Prodejní místa máme pěší. Ty jsou 3x2 metry za 150 korun. Pěší prodej znamená, že ten človíček přijede MHD nebo může i vlastním vozem, který nechá mimo areál Bleších trhů. A za 150 korun dostane místečko 2x3 metry. To vám ještě i ukážu. Ty místečka už jsme prošli hned v samotném začátku dnešního videa. A může prodávat o 106. Osobním vozem stojí místo 400. Dostanete místo 5x5 metrů. Z pravidla 5x5 říkám, je to minimálně těch 25 metrů čtverečních, protože, tak vám to ještě ukážu, tady v sektoru V na levé straně, je to do oblouku ten sektor, to vidíte, proto ty levý místa jsou hubenější, ale hlubší. Takže metry dodržíme, ale s osobákem se třeba na šířku toho místa nevlezete, musíte stát na dílku, některým je to nepohodlný, takže se snažíme dělat ty místa i tak, aby jsme opravdu vyhověli každému. Takže místečko pro osobní vůz 5x5 metrů máte za 400 korun. Krásnou neděli do Teplic přeji. Dneska nám tady peče, svítí mi to do toho. A musím se přiznat, přátelé, že jak to mám na široko, tak ten spodní rantl je dlouho tmavý a já čtu ten vzkaz až někde uprostřed toho obrazu. Nevím, bude se stávat často, že to nechytím, protože mám na celém telefonu jenom dva vzkazy a pak zmizí dál. Kdežto, když jsem měl telefon na vejšku, tak jich tam bylo tuším 4-5 pod sebou.
ale to už je zase daň za to, že budete mít lepší pokoukání. Dlouho jsem vám neřekl ceny ledniček, teď jsem tady u dvou kombinovaných, takže přátelé, či to je? Hele, kolik stojí ty lednice? Tady stojí 2500, 2400, tak. Je tomu 6 měsíců. Takže v průměru 2500, 2400, 2500, 6 měsíců záruka, pokud se dohodnete, prodejce vám ledničku i odveze, pokud to bude v dosaženém okolí, je to tak? No, takže to platí víceméně u všech. Vidíte sami spolu s pračkama a sušičkama, sponákama, ledničky, kávovary, vestavný. Ahoj, jo, to jsi ty, já se si nevšim. Jo, vidím novýho člověka, tak se si nevšim. Čau, ahoj. Tak to je jasný, tak tady to už znáte, Tonda, že jo, to jenom ještě takhle zkusím, jestli to uvidíte. Tady už to znáte, známá to firma, kvalitní odvoz, seriózní záruka, zaručeně funkční zboží. Takže přátelé, akorát jsem si nevšim, stál na jiném místě, měl jinýho pomocníka, takže jsem to nepostřehl. Tak, jestli se tam musím to najet na něco, co to je? Ježiš, nechlákají a prodávají. Koukám, že někdo tady kontroluje přes tohle video, zbytek rodiny, jestli pracujou, jestli se neflákají. To už tady posledně bylo taky, že díky těmto videím zjistíte, jestli nelhali, když řekli, že to nešlo, že nebyli lidi. Dnes to říct nemůžou, dnes máme ten plac plný. Takže pokud vám dneska doma někdo řekne, dneska to mámo nešlo, tak zaručeně kecá. Dobrý den. Tak třeba tady máme automatku, zeptáme se, dlouho jsme se neptali na automatku. Hele, tady první, 1800, odvezeš taky, když je potřeba, záruka 6 měsíců, tak vidíte, to je skoro všude stejné. Taky, jestli nechceš, udělej si telefonní čísilko, kdybys chtěl potom, jak to má Tonda vedle, jo, ukážu tam i telefon, není problém, jo. Tak přátelé, tady máme zase hodiny, ty už máte skoro v každém videu, takže nemusím říkat ceny, ale zeptám se znova, pro ty, co to ještě neviděli. Takže ty malý jsou 2,5? 2,5 a 3000. Vidíte, jak si to pamatuju, už si to sám pamatuju. Tak pračky, tady říkali, dá kolem 1500, od 1500 vejš. Jo, 1500, 1800. Ty ceny jsou víceméně stejné, já přemýšlím, že někam vyvěsím takový univerzální ceník, aby bylo možné se podívat, co ty ceny přibližně tady jsou, ale říkám, pračky od, i od tisícovky, když je to menšího něco, i od 1000 korun, ledničky od 900, u těch známějších prodejců, které tady vidíte často, ti vám je odvezou, 6měsíční záruka, a u těch, u kterých tu záruku zdůrazňují takhle na videu, tak si můžete být jistí, že ta záruka je a že platí. Tam opravdu bych nenabízel něco, u čeho bych věděl, že nefunguje. Tak, hezký slunečný den, do Varnsdorfu přeji. Přátelé, buď to mi to přijde, anebo tady opravdu dneska máme podstatně méně lidí. Jenom aby to nebylo, jenom aby to nebylo tím, že si to pustíte a zjistíte, že vám to v telefonu ukazuje jenom hubený rámeček, tak znova zdůrazňuji a doporučuji, koukněte se, jestli máte v telefonu povolené otáčení obrazu, pokud ne, povolte si to tam, pokud ano, tak jenom otočte telefon v ruce. Ale doposud jen jeden jediný koment typu mám to jenom jako malý rámeček, takže doufám, že se nenajde víc těch lidí, kteří by to neměli tak hezký. Co tady za tuhle tu stěnu? Co za tu stěnu, hele? Takhle komplet dvojku. Dvojku, to je nějaká do dětského pokoje, nebo co to je? To je televizní stěna. Televizní stěna, no, taková dvě skřínky, skřínka nahoře. A tady tyhle lampy bílý na zem? 3 kila kus. 3 kila kus. Já vám to ukážu, přátelé, co obejdu tady. Zákazníky. Takový to krásný chodníkový lampy. 3 kila kus. Má tady poslední 3. Takže přátelé, pokud někdo chce vylepšit design své zahrádky D50,
pouze dnes, protože příští víkend může být na jiném místě, nebo to může být taky už prodané. Ale žemu není trapně, ne? Tak říkám to pořád, přátelé, kdo zaváhá, nekoupí na Blešáku, musíte jednat rychle. Párkrát jsme tady zažili, že se lidi hnali, aby přijeli a zboží už bylo prodané. Dobrý den, co vy tady? Jste změnila profesi? Hezky. Paní nám utekla z bufetu a věnuje se těmto kabelkám pěkným. Zaručeně značkové. Já nevidím žádnou značku. Nejsou. Ale jsou hezký, jsou hezký. A než tam nalepit fejkovou značku, tak radši prodáme tady za 99 korun kabelku No Name. Tak. Takže přátelé, nářadí, ahoj. Tohle nářadí jste mohli vidět na rezervacích. Ale jak jsem vám říkal, korona se podepsala i tomuto prodejci. Na kšeftu musel odejít z míst, kde byl. Tak nakonec zůstal Blšáku věrný tím, že jezdí aspoň na volnou prodej. Samozřejmě nevýhoda je, že stojí pokaždé na jiném místě. Takže na těch tržbách to je potom taky znát. Tak, pokročíme, kde jsme to, na Dčku, tady se budeme točit za chvíli. Hudební nástroje, přátelé, ptáte se občas na hudební nástroje, takže koukejte, tady trumpeta, jestli to říkám dobře. Za kolik je ta trumpeta? Za 1500 i s takovýmto krásným kufříkem. A tady máte další dvě trumpetky, ty jsou po 800 a tady a klarinet. Klarinet a housle. Klarinet za kolik? Klarinety po tisíci. Po tisíci a housle? 800. A koukám, tady má pan i gramofon. Je funkční? Funkční. Funkční gramofon to za? To je jako nový. A ten je za kolik? Za to chci 2000. 2000. Jako no a přátelé, a můžu říct, že ty ceny jsou hodně podobné, protože koloběžky Oxelo, prosím, co to je koloběžka Oxelo? To nevím, co je koloběžka Oxelo. Každopádně dokončím větu ohledně těch gramofonů. Posledně se nám tady sešly dva nebo tři a viděli jste sami, že tam ceny byly od tisícovky, 1500, 2000, přesně podle toho, jak vypadal, jak moc byl starý. Tady máme takovouhle krásnou sedací soupravu. Vidíte sami, že to není jenom o drobným, ve té zboží, že je to i o takovýchto věcech. Co je za tu sedačku? 6000. A tamhle má asi úložný prostor, nemá? Tam má úložný a tady má rozkládání, no. Takže rozkládací, rohová, krásná sedačka. Je to Manchester, že jo, nebo něco takové, jo? Za 6000. Tak, pokročíme dál. Skřínka do kuchyně. Na tu jsme se už ptali, neptali? Televize. Ta skřínka. Co stojí ta skřínka? 2,5. Přátelé, když si na to dáte cenovky, bude se daleko líp prodávat. Někteří se třeba stydějí zeptat. Já se klidně zeptám, ale musí u toho být někdo, kdo mi řekne cenu, že jo, samozřejmě. Zdravím do Kopřivnice. Prosím pěkně, budu rád za jakoukoliv zprávu, jak dalece jste spokojeni s dnešním širokým záběrem. Mě teda upřímně už úplně dřevění palec, protože jak to mám na široko, tak mi to vyvrací jakoby do boku. Takže to furt přidržuju křečovitě, možná bych nemusel, ale pro mě je to zase dneska nějaký nový způsob. Tak se snažím, aby se mi to zbytečně neklepalo, abyste vy z toho měli co největší požitek. Hlavně ti, kterým nezbýde, než se po Blešáku projít, tak to se mnou. Protože jim to nedovolí, ať už doktor, nebo čas, nebo vzdálenost, nebo finance. Speciálně pro tyto naše fanoušky jsou tyto videa cílené. Nebo spíš na tyto fanoušky bych měl říct, aby mě tam někdo hned nespucoval za gramatiku. Ale já se za svou gramatiku nestydím. Strašně dlouho jsem psal Víkend studium i.
a vůbec mě to netrápilo. Takže přátelé, jsem obyčejný člověk. Nejsem vytištěný na 3D tiskárně, aby bylo všecko perfektní. Zdravím do Citolip. Pardon, už mi to skoro přijde někdy ty názvy, jako kdybyste to hledali někde v mapě a schválně mi napsali místo, které jsem fakt ještě nikdy neslyšel a myslím si, že těch lidí, co to neslyšeli, je víc. Některé ty názvy nedokážu ani pořádně vyslovit, ale snažím, když to nejde, když nemám jistotu, že bych ho vyslovil správně, tak ho prostě neřeknu. To se mi stalo s tím německým městem. Tam jsem to zkoušel i doma a nepovedlo se mi to. Tohle je nějaký robustní kolo. Jo, to je elektro. Za kolik je to elektrokolo? Za 5000, přátelé. Elektrokolo za 5000. Vypadá to na nějakou starší verzi, protože má baterku ještě vzadu. Ale zase za 5000 nekupte to. Pokud to má usnadnit šlapání do kopečka, tak 5000 dobrá cena. Tak. Tak auta. Auta tady občas taky někdo prodává, není to tak často. Teď mi tady píšete, co je to za hlas. To mi si tečí. Já doufám, že mě se hlas tímhletím nezměnil. Předtím vlastně se mi ten hlas odrážel od ruky, protože mikrofon je ze spoda. Teď vlastně mluvím do prostoru. Je možný, že to bude malinko jiný, nevím. To zjistím. Zdravím do Chorvatska. Tady koukám Jílové do Prahy. Vidíte, vy už to Jílové u Prahy, tak to vy to máte kousek. Vám, když se něco bude líbit a já vám tady kouknu, zjistím cenu, tak si myslím, že pro vás je maličkost tady být do hodinky, věci koupit, odvíz domů, udělat si radost. Tak přátelé, já to tady teď budu muset nějak složitějc obejít. Teď je tady trošku nic. A omlouvám se, pardon. Tak a už jsme zpět. Tak přátelé, jdeme dál, co tady máme. Hlas je bez problému. Tak to mám radost. Já jsem se bál, že někdo myslel, že to jsem já. Že je to hlas jak z hororu. Zdravím do Ivančic, to mi tam rychle skočilo a už zase vyskočilo. Třemošnice, pardon. Teď jsem udělal krok a hned jsem tady podrazil nohu. Nebylo to úmyslně. Přátelé, ptáte se často na madrace. Říkám vám 300-400 kus, tak se schválně zeptáme, jestli tady je někdo od madrací. Přátelé, kdo je tu od těch madrací? Tak jsem se nemýlil. 400 kus. Ty ceny jsou hodně podobné, 300, 400. 400 kus. No, děkujem. Tak paní ještě mi přiběhla hned říct. Tak z Horních Počerní za pánu žijede, vidíte to. Včera tady viděli nějaké invalidní vozíky, dneska tady máte takovouhle hromadu chodítek. Víte, pán je specialista. Až já budu potřebovat, tak vím, na koho se obrátit. Hele, ty dvojsedáky, co za ně? 2000 kus, takovýto krásný kožený dvojsedáky. To vypadá jako na nějakou kancelář, ne? Že jo? No. Takhle jsou všechny tři stejné, 2000 kus. Má to uložený prostor nebo něco? Nemá. Takže i tak, přátelé, pokud někdo zjistí, že se mu právě tato sedací souprava líbí, D28 po 2000, takovéto krásné tři kožené dvousedáky. Zdravím do Jaroměře. Občas takhle někoho zapomenu, nebo si nevšimnu, ale nevadí, já to vždycky odpoledne doženu. Včera jsem bohužel nesednul na sobotní video, abych odpovídal, ale učiním tak dnes nebo zítra, nebojte se, nikoho nenechám bez odpovědi. Někdy se ty odpovědi opakují, ale než bych vám napsal, přečtěte si někde skrz bankomatu. Střešní boxy občas je tady vidím, schválně jestli dneska narazíme,
ale je to málo, jako tyhle ty velké věci, když je to, nevím, nedokážu, ne, nebudu to radši komentovat, vám neřeknu, že to nevozí, vozí to, vozí samozřejmě, občas se tady, hele, zastavím se, neboj, dnes stojí na jiné straně človíček, tak už na mě volá, abych na ně nezapomněl, ale teď koukám na čas, 40 minut, takže já už určitě nestihnu na tohleto místo dojít. Dneska jdu opravdu nějak pomalu. Ten hokej. Přátelé, já se teda zkusím vrátit kousek. My si ho tady někde uvidíme. Já vám tady vemu toho pána, protože si nejsem jistý, jestli to dneska k němu stihnu. Dneska ho máte na D16. Človíček, který vás potěší zaručeně, ať už nábytkem, hrncem, nebo nějakou elektronikou. Já koukám, kde je hokej. Božičko nejlepší, tady můžeme takhle zamáváme. Ahoj, princezno. Tak, přátelé, Božičko nejlepší. Sporák za 1000, teď tady slyším, jak se baví. Já tady koukám hokej, tady vidím hokej. To není hokej, to není ono asi. Ale zeptám se, co tady za to? Na to, ale jte, 150, ale nemám k tomu tady ty... Nemáte k tomu ty odrážedla, no? No, ty odrážečky nemám. Jo, ale nevím, já tady nikde totiž žádný hokej neviděl, takže jestli jste si mysleli, že tohle je hokej, tak tohle asi není hokej, to je takový to, ani nevím, jak se to jmenuje. Jo. Za 150 to má pán a bez těch figurek, nebo jak se tomu řekne. Takže přátelé, doufám, že to bylo to, co jste mysleli, protože já mám pocit, že hokej tady nebyl. Teď to takhle projdu. To jsme se lekli, sakryš. Slečnou to tam škublo, až si málem lehla. Ahoj. Tak přátelé, bylo to ono, tak to jsem rád. Protože já jsem si hokeje nevšiml. Takže přátelé, já koukám, já to budu muset malinko zrychlit. Máme 42 a ještě jsme vůbec nedošli na konec sektoru. Tady vidíte pro ty, co se ptají občas na desky. Víte, kolik jich tady mají. Tady mají úplně mraky desek. Co stojí ty desky? Po 50. Tak tady máte snad nejlevnější gramodesky z celého Blešáku. 4, 5, 6, 7, 6 banánových beden plných gramodesek a po 50 korunách. Takže vidíte, skútr, no teď tady není nikdo, kdo by mi řekl cenu, ale zase potvrzuje se, na Blešáku seženete vše, gramodesky posledně jsme viděli 80, 150, rozjela se nám kvůli tomu posledně i debata. Tak, přátelé. Neznají, nepravdě. Ne, to nemám určitě, to nemám. Ale pokud se bude líbit toto video, tak slibuju, že když se to stihne, tak do příštího týdne, a když ne do příštího, tak ten další už určitě. Mám přislíbenou takovou věcičku, která má, zdravím. Za kolik máte vy tady ty desky? Za 30? Ano. Tak beru zpět, tak tady jsou ještě levnější, za 30 korun, vidíte, gramodesky. Posledně se mě ptali, tamhle měli za 100, myslel jsem, že jsou za 50, že jsou nejlevnější, tak tady za 30. A to jsme kde? Na místě E23, pokud byste chtěli ještě dnes, tak na místě E23, jo. Tady to máte i s kulturní vložkou. Jste měli ještě hrát? Ahoj. Tady, když si člověk koupí kytaru, tak si ji napřed pořádně vyzkouší. Teď jste to mohli sami slyšet. Tady jste se mě taky na kožešiny, tady koukám. Takže kožešiny se vám tam i nějaké natáčel. Objeví se občas něco málo, tady vidíte nějaké oznaky, ptáte se na oznaky. Já ukážu něco tady symbolicky má na čepici. Bude nějaká základňacká.
Tak a půjdeme dál, přeběhneme to. Tak přátelé, už mě to docela tlačí. Kolik máme? 45, to už nemáme moc času. Přátelé, já to ještě takhle tady proběhnu. Tak nevím, čím to je, že by mě to tak zpomalilo, když se snažím takhle to místo obsáhnout celý. Dnes nás tady výjimečně na zkoušku navštívila zmrzlina. Tady vidíte 35 korun kopeček. Ukážu vám, jaké druhy té zmrzliny tady koupíte. Tři kopečky celkem? Jo. 105. Vidíte v takovýmto krásném vozítku. Fialový, nádherná cíkolka. Přátelé, dnes zase něco novýho. Říkám pořád, že se nám zelenina rozrůstá. A dnes nám přibyl i tenhle krásný zmrzlinový vůz. To nejste paní jediná, je spousta těch lidí, co by koupili snad všechno. Já už teď musím fakt hlídat čas, protože už jsem přes 3/4 hodiny. Když jsem to začínal dělat, tak jsem si říkal, natočíme vždycky 20 minut, půl hodinky, jenom tak na upoutání. No a když jsem přetáhl v jednom videu hodinku, zjistil jsem, že to nejde a že 45-50 minut není vůbec problém. Tak vidíte sami, dobrý den, že to dáváme levou zadní. Ani jsem se nenadal, teprve jsem se vrátil na druhý kolečko do sektoru V a už máme 46 minut za sebou. Takže přátelé, jenom pevně věřím, že to video bude mít tížený úspěch. Stánek s dětským zbožím. Hanka, to možná vím, která to je. Ale s dětským zbožím, já se když tak podívám, jestli na rezervacích ještě jezdí. Vím, že tady jezdili, jinak občas se tady najde takhle prodejce na volném sektoru, že přijedou prostě maminy, domluví se, přijedou 2-3 jedním autem a vyprodávají tady. Koukám, takováhle krásná velká lednice. Za kolik je ta lednice? Za 3000? Ale to je plné piva. Tak. Záruka platí 6 měsíců, odvezeš to, když je potřeba. Tak přátelé, vidíte to. Dneska jsme kde? Dneska jsme na jednoduchým V61. Takováto úžasná lednička, kdyby se vám zachtělo, tak víte, kde ji hledat. Tak já už musím opravdu hlídat čas, 47, už to máme natěsno. Co vám ještě rychle ukážu, abych... Tady máme nějaký army shop, zelený baret a zelená brigadírka, bože můj, už je tady zase. Za 2800 myslím byla, že jo? A je pořád. Takže teď nevím, která to paní tenkrát zháněla. Teď si nemůžu za boha vzpomenout to jméno. Za 2,8 a pány tady má furt. Takže... No, když paní si přijede, tak ji tady má pán. Jo, teď už ji vozí stabilně, protože slyšel, že ji zháníme. Jinak ptáte se na nějaké válečné věci, nášivky, tak tady vidíte něco málo. Věci, nějaké metály. Ptáte se na metály. Tak, opasky, něco málo takovýchto vojenských. Vojenských věcí, mince mezi tím. Takže vlastně to je klasický blešácký stánek, kde koupíte od řetízku přes autíčko, mince, starou vrtačku, hodiny, až po krásný nový opasek. A za to vše si vysloužíte úžasný metál. Přátelé, jednoduchý V64, je to tak? 64, jednoduchý V64. Takže vidíte, je to asi takovýhle kousek od toalet. Nemáte to daleko, pokud se někomu líbí, skočte do auta, přijeďte si. Za chvíli může být prodáno a budete mít smolička. 49 minut, ještě rychle někam zabrousím, než se s vámi rozloučím. Tady máme nějaké, co to je, skládací postele. Za kolik jsou ty skládací postele? Po 300 kus, tak. Víte to sami, přátelé. Říkám to pořád. Na blešáku zbožičko nejlepší. Parůžky.
na výstavku, někdo zrušil chaloupku, tak je odvezl, aby si druhý mohl vystavit. Tak já to proběhnu tady, tady máme nějakou kožešinu. Co to je? Nějaký nutrie, kýho boha. Nevím, zaručeně mrtvý. Takže přátelé, já to nebudu natahovat, já to pomalu ukončím. Tady se podíváme ještě na co se to podíváme. Tady si takhle zabrousíme mezi krásnou vetež. A já se s vámi pro dnešek rozloučím. Popřeju vám překrásnou neděli, vele úspěšný týden a přátelé, doufám, že jsem splnil očekávání všech těch, kteří to chtěli mít naširoko. Dneska jsem se snažil, až mi z toho dřevění ruka, takže přátelé, Blešitovi u elektry, zbožičko nejlepší za týden, to vlastně za 6 dní, na viděnou. Hezký den.